jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít, víc o ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den snad pro úsměv váš se život změní v sen, ten den, kdy štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra, zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc o ničem netoužit. Za úsměv jediný má krásná paní, za pouhý ruky stisk bělostných dlaní. Širým chci světem jít, přes hory lestí a pro vás vymodlit též trochu štěstí. Večery pod lampou, setkání první, ženy a literatura za první republiky. Čtení pro paní a dívky. Knihy s dominantní milostnou tématikou adresované ženám a dívkám se začaly objevovat už na konci 19. století. V první polovině následujícího století pak vycházely ve velkém množství. Po druhé světové válce se dostali na okraj literární produkce a součástí knižní nabídky se opět dostali až v 90. letech, přičemž zahrnovali reedice i nové tituly. Mezi nejvýznamnější autorky milostných próz tohoto období, čtené i v současnosti, patří prostředí, ve kterém vyrůstala, přálo kulturním a vlasteneckým zájmům. Její otec byl přítelem Karla Havlíčka Borovského a Božiny Němcové. Matka Anna byla dokonce kmotrou dcery Němcové, Teodory. Absolvovala měšťanskou školu Hradci Králové. V roce 1883 se proti své vůli na otcovo naléhání provdala za lesníka. Jejich manželství však nebylo příliš šťastné. Po četných neshodách se s manželem rozvedla, což byl v té době obrovsky odvážný krok. A v roce 1893 se přestěhovala do Prahy. Bydlela v malém bytě na Královských Vinohradech a žila především z honorářů za své povídky, romány a články, jež byly uveřejňovány povětšinou v různých časopisech, kalendářích a někdy i knižně. Bývala proto označována za první českou profesionální spisovatelku. Františka se nevdávala mladá, protože se ve městě, kde žila, nenaskytnul vhodný ženích. A tak byla již ve věku 28 let odhodlaná, že ponese do smrti titul stará pana a bude u sestry a bratra pomáhat vychovávat děti, hotovit pro malé dětské prádel. Zadělávaná kuřata s omáčkou, s mozečkovými a játrovými knedlíčky mu byly novinkou,
míchaný celerový salát s břeřichou, politý majonézou, ke krásně upečené huřičce překvapení. Tvarový nákyp s čokoládou a hořkými mandlemi nazval básní. Zkrátka, vdoveček hořel radostí nad výtečným kuchařským uměním své vyvolené. Za tři neděle byla svatba. Záňa tří prstínek. Líbala jej a modlila se vroucně za vojíka, aby jí ho Bůh vrátil. Ale slzy už neprolévala. Byla hezká, rozpučelá jako poupě růžové, zesílela, vyrostla ještě v té práci a hoši z celé vesnice po ní nestačili dívat. I přes polní po ní pokukovali a třetí jenom po pouti, třeba že byla nebyla u muziky, dostala srdce Perníkový, že toho byla veliká ošatka. Smála se nad tím radostně, které pak děvčele těší úspěch, a volala Petičku, aby se šla prohlédnout to Perníkový. Holka, holka, usmívala se paní máma. Co by tomu říkal vojí? A zase se jí oči zalily. Zasměla paní máma oči stále velké, jako za života pan tátova. V hospodě bylo veselo a hlučno, až to celou vsí hýbal. Basa bručela, kvičely housle, přískal klarinet a buben jako vzdálený hrom. Křídlovka a velká jí příbuzná zakroucená trouba věsnily o překop. Svého slova nikdo neslyšel, ale bylo to radostné, až se všem oči smály. A tak i Haně zaplesalo celé nitro. Máš máslo, slaninu, krupici a mouku, aby tě někdo neokradl, ty jsi tak důvěřivý, můj bobečku, co si beze mě počneš? Teď budu v nejlepších rukou, znáš přece paní Švarcovou. Já vím, ale... A Jana, rozluč se přece s Janou. Taky jen bohatou nevěstu. Ráda uvidím tu, která si ho vezme. Už abychom byli v té Opavě. Představ si, Jano. Ráno doprovodíme Roberta do kanceláře. Pak bude oběd. Odpoledne půjdeme k Jelinkovi na čokoládu. Pak se převlékneme do divadla. Do společnosti. To bude život. Good morning, Frau Bürgermeister. Putzi, wie geht's? Good morning, Frau Schillinger. Wie geht's? Sehr gut, sehr gut. A co pan starosta? Nestýská se mu? Stýská. Píše nám každý den. Ha. Ale už tady dlouho nebyl. Ale psal právě dnes. Máme za ním přijet. Nicht wahr, Jana? Ach, Drupo, eine herrliche Stadt. Kdo je z nás, kdo to ví, kterou cestou máte dát? Těžko je před všechno příští znát. Proto se nedivím,
může někdy snad mně i tobě lehce v žití stát. Proč se mi to někdy zdá, že se tak marně ptám, kdo mi své srdce dá? Vždyť není to záhada, ví přesto každý sám, že se to poznat dá. Ten, kdo je však bláhol, ví, sám si jenom odpoví. Proč se mi to někdy zdá, že se tak marně ptám, kdo mi své srdce dá? Proč se mi to někdy zdá, že se tak marně ptám, kdo mi své srdce dá? Vždyť není to záhada, ví to přec každý sám, že se to poznat dá. Ten, kdo je však bláhový, sám si jenom odpoví. Proč se mi to někdy zdá, že se tak marně ptá, kdo mi své srdce dá.